Takže Krůžo, dneska výhra 5-0, ale ty první dvě třetiny nebyly z obou stran úplně moc útočný. Čem se to zlomilo v té třetí třetině? Odešly Třebíči síly? Tak to si nemyslím, ale já si myslím, že jsme vydrželi bojovat, že od začátku vlastně to bylo v našich rukou, dali jsme nějakého góla, což nám jako pomohlo, jsme určitě rádi, že potom po té přestřelce v Ústí nám tam nepřestalo padat a že jsme vyhráli 5-0 a určitě jsme rádi, že to takhle dopadlo, protože Třebíč byla těžký soupeř a vůbec to takhle nemuselo dopadnout. Je to teda naše pátá výhra v řadě, po té velké porážce Ústí, teď i porážka Třebíče, ty si dal navíc v těch obou zápasech gol, tak jak se cítíš ty a obecně v jaký jste pohodě jako tým? Tak já si myslím, že se snažíme od začátku sezóny šlapat furt stejně na tréninkách a vyvíjí se to i v tom zápase, tak akorát si musíme dávat pozor na ty chyby, které tam pořád děláme v obraně, v rozehrávce, ty ztráty puku a furt to zlepšovat, ale myslím si, že v kabině je dobrá nálada a že se to přenáší i na led. Dneska jsme byli hodně disciplinovaní, ani jedno vyloučení, tak je to i třeba, nebo podepsalo se to i na tom výsledku? Myslím si, že určitě je to dobře, že jsme neměli žádné vyloučení, protože to nám pomůže. Vlastně, když je přesilovka oslabení, tak některý hráči tam sedí na střídačce, což není vůbec dobrý, ale určitě jsme rádi, že dneska to bylo bez faulu a budeme se snažit pokračovat i v dalších zápasech disciplinovaně. Vy jste se na to nějak zaměřovali, anebo je to prostě náhoda, že dneska žádný ty vyloučení nebyly? Ne, tak určitě jsme si to říkali v kabině, že to chce vlastně bez zbytečných vyloučení. Dneska jsme měli dobrý pohyb a myslím si, že i z toho to plynulo, že vlastně jsme byli dřív u puku a nemuseli jsme vlastně faulovat, takže myslím si, že to vyplynulo z té hry. Kdybychom se ještě vrátili k tomu tvýmu gólu, dobrá přihrávka a potom únik, tak jak bys to popsal, jak jsi to viděl z tvýho pohledu? No tam vlastně se tam lelo u toho levýho mantinelu, tam kauly s Rádiou výborně zapracovali, Rádě mě viděl a našel mě tam na středu a já už jsem se snažil jenom šlapat do brány, viděl jsem, že mě ještě stíhá hráč a říkal jsem, že tam musím vystřelit nějak tam docpat, tak jsem rád, že tam padlo. Ono to bylo docela těžká pozice, ty jsi střídal z backendu, tak bylo to mířený nebo prostě vlastně nešlo už to jinak zakončit? No jak říkám, já jsem se to tam snažil fakt nacpat, takže asi bych kecal, kdybych řekl, že to bylo vyloženě mířený, ale hlavně to tam padlo. Teď vás čeká trip na Moravě, bude to nějak jakoby nekomfortní pro vás, nebo to neřešíte, že takhle budete hrát vlastně venku? No, tak je to šňůra zápasů venku, takže se budeme snažit navázat na ty domácí zápasy a na ty předešlý, vlastně, který jsme vyhráli. A je jedno, jestli doma nebo venku, ale musíme se snažit hrát naplno, ať je to kdekoliv.